A nyní si povíme nějaké zprávy z Itálie. Samozřejmě to budou zprávy kontroverzní, takže tady mám například z článku z 10.4.2024. Titulek je Ženy zavřené v ohradě, šokující fotografie z Ramadánu. Obrázky oslavy Eid al-Fitr z Říma ve čtvrti Centocelle na Piazza, tedy na náměstí Dei Mirti, rozdělení na muže a ženy během modlitby. Tak jistě víte, že nedávno právě skončil tedy Ramadán a toto je článek z portálu Zuppa di Porro a tedy, jak jsem již řekla, z 10. dubna 2024, tak tady v rychlosti z tohoto článku vytáhnu to nejdůležitější. Fotka je kontroverzní. Během oslav Eid al-Fitr v Římě, které znamenají závěr Ramadánu, došlo k epizodě, která vyvolala znepokojení a debatu. Snímky zveřejněné na sociálních sítích ukázaly, jak ve čtvrti Centocelle byly ženy během modlitby odděleny od mužů pomocí fyzické bariéry, tedy vytvořené pletivem a zakryté to bylo látkou. Taková událost vyvolává významné otázky týkající se respektování principů rovnosti a inkluze a upozorňuje na praxi, která se zdá být v rozporu s hodnotami společnosti, jejímž cílem je zaručit svobodu a rovnost všech jejich členů. V Miláně jsme přitom svědky problému jiného, ale stejně aktuálního charakteru. Nedaleko hlavního nádraží se nachází nepovolená mešita ve Via Cavalcanti, tedy v ulici Cavalcanti, kterou i nadále navštěvuje velké množství věřících, navzdory opakovaným zprávám a soudním rozhodnutím, které nařídily její uzavření. Toto přetrvávání v používání nelegálního místa bohoslužeb způsobuje nespokojenost mezi obyvateli sousedství a odráží obtížnost adekvátně spravovat prostory věnované náboženským praktikám v městských oblastech, tedy aby se zabránilo napětí. Tyto situace zdůrazňují problém při vyvažování individuální svobody náboženského projevu a kolektivních práv. Je nezbytné zajistit, aby uplatňování víry nevedlo k narušení veřejného prostoru ani k porušení zásad rovnosti a nediskriminace. Fyzické oddělení žen od mužů ve veřejném prostoru, ke kterému došlo v Římě, vyvolává otázky o sloučitelnosti takových praktik se základy demokratického soužití respektujícího práva všech. Takže jak vidíte, nějaká inkluze se nekoná, respektování našich pravidel soužití a respektování zákonů u nás, to se prostě u této komunity neděje. Z jejich strany není evidentně zájem. No a u toho tématu, co se týče právě těchto problémů, které nám nosí jisté osoby, většinou tedy nelegálně přicházející z Afriky a z podobných míst, tak v Itálii je denodenně spousta epizod, které demonstrují právě jejich absolutní nekompatibilnost, řekněme to takto. Momentálně je vidět na sociálních sítích i samozřejmě o tom psali různé noviny v Itálii. Epizoda z 16.4.2024, tedy ze včerejška, která se stala v Ravenně. Například Ravenna Today píše,
Nejprve rozstříkává benzín a pak zakládá oheň. Šílenství na benzince, to je titulek, Perex. Osoba odpovědná za gesto byla zastavena a převezena na policejní služebnu k objasnění důvodu šíleného gesta. Dále se tedy píše, že pokus o požár, ke kterému došlo v úterý ráno těsně před 11. hodinou na čerpací stanici na rohu náměstí Caduti sul Lavoro a ulice Tommaso Gulli v Raveně, mohl být skutečně katastrofou. Na videu, které koluje na sociálních sítích, je vidět pachatele šíleného gesta, jak nejprve pomocí jedné z pump čerpací stanice postříká okolí benzínem a poté, co se vzdálí, zapálí. Muž je původem z Mali, je mu 25 let a jak jsme tedy již ve zprávě slyšeli, byl zastaven a převezen do kasáren. Takhle si tu žijeme a můžeme samozřejmě poděkovat pravdoláskařům, kteří se stále snaží nám toto obohacení neustále vnucovat. Myslím si, že v tomto období, kdy teda mluvíme vlastně o migračním paktu, který teda byl na nás ušit, tak je dobře právě o těchto epizodách mluvit, protože někdo si furt ještě myslí, že opravdu to je naprosto jednoduché, že oni se chovají úplně stejně, že a že se žádné problémy nedějí. Ono se stačí podívat jen na příklad na sociální sítě. Já tady třeba nakouknu na Instagram Matea Salviniho a jeho kolegů z Ligy. I toto video, kde tedy tento migrant z Mali zapálil benzínovou stanici, tak to samozřejmě i toto na jeho stránkách najdete. Na Instagramu Matea Salviniho se také můžete dozvědět. Tady píše Matteo Salvini, včera to napsal. Pozor, Richard Gere varuje Italy. Kristus by neřekl, zachraňujte jen bílé lidi, Italy a křesťany. Mám dojem, říká nebo píše Salvini, že tento hollywoodský pán nebo pán z Hollywoodu má poněkud pokřivený pohled na to, co se děje v Itálii a je posedlý rasismem. Je nechutné si myslet, že někdo chtěl někoho utopit. Ohavná myšlenka je podložená údaji, když jsem byl ministrem vnitra. Náhodou nejen, že přistání teda šlo prakticky na nulu, ale snížilo se i počet úmrtí ve Středomoří. Pokud jde o obranu hranic, pokud jde o zákon proti obchodníkům s lidmi, je Liga extrémní hnutí, ale s extrémním selským rozumem. Takže toto napsal Matteo Salvini. No ale na to, že o nás říkají, že jsme extrémisté, tak na to my jsme již zvyklí. A podívám se dále. Tady Matteo Salvini informuje tedy něco ze zahraničí, že tedy v Iránu od 13. dubna opět morální policie znovu začala zatýkat nezahalené ženy. No a máme tady opět zprávu o poslanci, kterého si tak strašně moc předcházeli zelení a Partito Democratico, tedy progresivistická levice, jelikož to jméno Sumahoro, to jste již slyšeli ve zprávách, to je ten pán, jehož manželka a tchýně se obohacovali a prakticky za peníze, které dostávali na migranty, které měli, o které se měli starat, tak si to třeba například ta jeho manželka utrácela v obchodech Louise Vuittona,
a tak dále, tak teď je momentálně jeho manželka i stchýní v domácím vězení, ale on prostě tam furt je, on se nevzdá té židličky. No a teď se začal zase znova, začal vystrkovat růžky a začal proklamovat, že by měl ten den toho, když končí Ramadán, že by to měla být vlastně národní, jakoby národní oslava, že by teda to mělo být i v kalendáři, že? No tak jako opravdu, jak vidíte, ne. Oni se nebudou přizpůsobovat v zemích, kam přišli a kde žijí. Oni nám budou furt podstrkávat ty svoje. Dále zde vidím stále na jeho instagramovém kanálu Matteo Salviniho video z Říma, kdy tedy na trhu Esquilino je vidět osoba pocházející ze subsaharské Afriky, která v klidu prostě praští do auta a jde. Jo, oni vám prostě budou bouchat do auta, budou vám tam na ně třeba házet kameny, to se furt děje, jo. Dále se dozvídáme, že jeden imám z jedné kulturní asociace islámské byl tedy odeslán zpět do svého původního státu a píše se o něm, byl teda vyhoštěn a píše se o něm, že byl postrach oblasti Dergano, to je oblast v Miláně, čtvrt v Miláně, takže ten byl teda vyhoštěn. To bylo jenom několik příkladů ze Salviniho Instagramu za posledních pár dní. No ale například máme tady něco velice, co musím teda říci, závažného přímo ve městě, kde žijí, v Monceliče u Padovy. A tady o tom psali dokonce dnes i v deníku Martino del Padova v okresních novinách a jedná se o to, že Afričan, asi 30letý, který tedy o sobě tvrdil, že mu ještě není ani 20, byl u nádraží s elektrickým kolem a otravoval mladou dívku. Dával otázky typu, a kde bydlíš, a kdo je doma, a nechceš jít jakoby se mnou někam a tak dále. No prostě opravdu tady ostrach byl velice vtíravý a nakonec teda se ta dívenka zachránila díky autobusákovi. Autobus, který tam stál, tak ona do něj, do toho autobusu nastoupila a on ještě jí na tom elektrickém kole sledoval, takže opravdu má strach, píše, byla terorizovaná samozřejmě, tak je jasný, že teď se bude bát, jestli ho někde tedy ještě nepotká a to je opravdu velice nebezpečné, protože víte co, ty otázky, seš tady sama, kde bydlíš, kdo je doma a tak dále, to je samo o sobě zavádějících, jaké on měl úmysly. Takže i na malých městech se toto děje. Další zpráva z tohoto městečka, kde žijí v parku zase Afričani a Severoafričani, takový tady řádí kolikrát ty baby gangy. Těch kluků, těch Italů bylo méně než těch z Afriky, takže to dopadlo tak, že prostě ti Afričané jim vzali mobil. To je pořád a všude. Už není klid, rodiče se bojí o děti a bojí se nakonec i dospělí, protože samozřejmě ty útoky bývají agresivní, bývají spáchány lidmi, kteří jsou často nepříčetní a vlastně se cokoliv může stát komukoli a podotýkám kdykoliv. Takže opravdu nějaký migrační pakt, aby jsme si ještě navíc nabalovali
problémoví lidi, lidi, kteří jsou nelegálně, to znamená, nevíme, kdo jsou, odkud přišli, jakou mají svoji minulost a tak dále. To tedy ne. A ještě dodám, jako by jsme neměli dost vlastní delinkvence a ještě si máme dovážet další problémy. To jenom kvůli tomu, že sluníčkáři rádi argumentují tím, že přece i u nás ty delinkventi jsou. Ano, v každé zemi jsou delinkventi, takže samozřejmě nevím, proč by se měli dovážet další. Nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD. Dnešní příspěvek je to záznam ze sněmovny, takže ze dnešního jednání na poslanecké sněmovně. A jedná se tedy o prosazování zákona s názvem Můj dům, můj hrad, jakoby pracovní název by to měl být, a cílem je tedy poskytnout občanům vyšší míru jistoty a bezpečnosti. A proč vám tady chci speciálně toto pustit? Mluvili jsme o Itálii a co se tam děje. Ano, i toto je velký problém Itálie, kde se lidé často dostávají do vězení, protože bránili svoji rodinu. A samozřejmě může se stát, že ten dotyčný, který vás přijde vyloupit a vy nevíte, jestli vás chce jenom vyloupit nebo i zabít, jestli chce znásilnit manželku nebo ublížit dětem, prostě je to člověk, který se k vám vloupal do vašeho soukromého domu, nebo člověk, který vás ohrožuje na pracovišti, v obchůdkách, že my tady máme opravdu několik lidí ve vězení, jelikož jim bylo řečeno, že jejich obrana byla neadekvátní, a opravdu je to něco šíleného. Já jsem s několika lidmi, když byli během procesu, tak jsem s nima mluvila, protože samozřejmě Liga dává velký důraz na oprávnění bránit se, takže na semináři tito lidé byli pozvaní a opravdu to bylo něco neskutečného, jak bylo vidět na těch lidech to utrpení, že vlastně oni mají pikat za to, že chránili vlastní rodinu a vlastní majetek. Dokonce jim byly připisovány šílené sumy na zaplacení rodině toho delinkventa, který to třeba nepřežil, když teda k ním se vloupal a nebo mu bylo ublíženo. Absolutně to zdravý rozum nebere, tak proto vám chci opravdu toto pustit, jelikož je to velice důležité, kdyby se toto mohlo prosadit. Nikdo z nás neví, jestli se to nestane nám, jestli se k nám někdo nevloupe, jestli my se nebudeme muset nějakým způsobem bránit. Opravdu to se týká nás všech a týká se to bezpečnosti, kterou nám stát musí zaručit. Takže prosím, zde vám pouštím tento převzatý pořad. Další bod, který bych chtěl předřadit na tuto schůzi poslanecké sněmovny, je návrh zákona SPD. Je to tisk 12, bod 35 a jako třetí bod schůze této poslanecké sněmovny. A je to novela trestního zákoníku s pracovním názvem SPD. My jsme to nazvali zákon Můj dům, můj hrad. To znamená, jedná se o to, abychom posílili institut nutné obrany, kterou je prostě potřeba posílit. Hlavním principem je poskytnout občanu vyšší míru jistoty a bezpečnosti. To znamená, že my chceme posílit postavení občana, který je napaden ve svém domě a hodlá se bránit. V čem to spočívá? Dnes, když vás někdo v noci přepadne doma, vloupá se k vám a on tam ve tmě, vám tam spí manželka a dítě třeba, a
nebo to je jedno, prostě rodina. Ona je tma, on se vás tam snaží vyloupit, přepadnout, a vy ho tím pádem stanete a třeba ho bodnete, nebo do něj, nebo se bráníte, co máte při ruce, protože tak jste rozespalí a co on tam má co dělat, tenhle ten kriminálník, tak se pak ještě prokazuje, zdali to bylo přiměřené, ta obrana. To snad není možný. To znamená, vzpomínáte, jak to bylo teďka, je to 2 roky zpátky? Tam na tom Plzeňsku, jak propustili toho recidivistu, toho vraha. Vraha propustili mé z vězení a on v noci šel na okraj tam u Plzně, přepadl v noci pána, normálně jsem vloupal, přepadl v noci a pán vzal legálně drženou zbraň, pán důchodu, střelil ho do břicha. No a teďka ještě popotahovali toho pána, který byl přepadený, spala mu tam i manželka doma v noci. A ještě ho popotahovali a teď se prokazovala nutná obrana. No tak to je vrchol. Takže my samozřejmě už jsme navrhovali minulé volební období, navrhujeme to i toto volební období, novelu trestního zákoníku s názvem Můj dům, můj hrad, aby pakliže někdo překoná překážku násilím, násilně překoná překážku, to znamená, vypáčí vám okno, vylomí zámek, vykopne dveře a potom vás doma samozřejmě přepadne nebo napadne, tak aby vždy byl v právu ten napadený. Kdo je doma. Takže takový ty řečičky z minulého volebního období, co jsem tady slyšel, co když dítě překopne míč na zahradu, o tom vůbec není řeč. Tam žádný násilný překonání překážky není. To zase tady někdo plácal minulým volebním období z jiných stran, který to nečetl. Si to vymyslel jenom, protože na straně kriminálníků a gaunerů. Jo? A nebo se mu prostě nelíbí návrh SPD, jedno nebo druhý. Takže my navrhujeme jako třetí bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny tento návrh zákona. Já už jsem to navrhoval poprvé mimochodem už ve volebním období 2013 až 2017. Před 10 lety jsem to tady navrhoval poprvé. Ani po 10 letech to tady nikdo nechce, tohleto. A jste na straně prostě těletí kriminálních živlů. To je prostě neuvěřitelný, nebo jste laxní k tomu. A to my v tom návrhu zákona, který máme zpracovaný velice odborně, tak nejdeme ani na americký model. Jo, americký model, kde nemají plot a když je výzva a když to není zezadu, tak pak můžete střelit tohoto člověka, tak to my tady ani nemáme. To tady nenavrhujeme. My navrhujeme násilné překonání překážky. To znamená, je to jasný. Nikdo vám nemá co vykopávat dveře, vypáčit okno nebo vypáčit zámek u dveří a být u vás doma prostě. To na to nemá nikdo právo. Ani náhodou. A každý to elementárně chápe, že tohle je špatně. Takže my navrhujeme zákon s názvem Můj dům, můj hrad, s pracovním názvem, jo, aby jsme posílili institut nutné obrany a ty práva těch slušných občanů. Takže to navrhuji jako bod číslo 3 a prosím vás o podporu. Při těle k nebesům pozvedám, mou zbraň jenž nosím při těle k nebesům pozvedám. Nechť víra má i vaší jest, slib úcty přikládám, nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám, nehodlám se dál strouhou nést, vrchnost proklínám. Stát se má, co stane se, do dějin
stoupí ten, kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kdo jako já už dál nesnese být panstvem ponížen. Kalich náš už přetéká, hořkost v ústech mám. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatný král. Okrádá tu člověk člověka, v zemi vládne špatný král. Brát, jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Stát, co dávno zapomněl, kdo dal do urny hlas. Budí vás. Brát, jenom brát bych chtěl, brát a profitovat z nás. Hlas, co se dnes rozezněl, nechť probudí vás. Nechť probudí vás. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD. Je to tisková konference, která byla publikována na tomto jeho profilu včera 16.4.2024. Mluví se tam o migračním paktu, zdražování příspěvku na péči pro zdravotně postižené občany a o tom, že hnutí SPD vyhrálo soud. Je to upozornění na zítřejší, tedy čtvrteční mimořádnou schůzi poslanecké sněmovny, tak pozorně sledujte průběh. Ve čtvrtek bude na programu schůze poslanecké sněmovny mimořádná schůze, opoziční mimořádná schůze na téma migračního paktu Evropské unie, který minulý týden odsouhlasil Evropský parlament. A my za nás, za hnutí SPD, říkáme, že my jednoznačně odmítáme migrační pakt Evropské unie, který zavádí kvóty na povinné přijímání imigrantů, zatímco ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN jménem vlády jeho přijetí, jeho schválení přivítal. Evropský parlament, jak jsem říkal, tak v minulém týdnu schválil ten nový migrační pakt EU, což je soubor nařízení a dalších právních norem upravující pravidla migrace a azylu na území členských států Evropské unie. Proti migračnímu paktu hlasoval samozřejmě náš europoslanec Ivan David. Europoslanci Niedermayer z TOP 09, který nyní kandiduje právě za vládní koalici Spolu, tedy za koalici ODS, TOP 09 a KDU-ČSL, hlasoval pro migrační pakt EU, hlasovala pro něj i europoslankyně Maxová, zvolena za hnutí ANO, nyní členka ČSSD, no a europoslankyně zvolené za hnutí ANO, Dlabajová a Charanzová, se zdrželi hlasování. Na přípravě těchto norem, které jsou pro Českou republiku nevýhodné a ohrožující, se aktivně podíleli představitelé Fialovy vládní pětikoalice, přičemž ministr vnitra Vít Rakušan je svým hlasováním ve jménu Fialovy vlády na Radě ministrů vnitra EU v první fázi dokonce aktivně podpořil a podporoval a výsledné schválení těchto předpisů vítal. Při dalších jednání a rozhodováních se zástupci Fialovy vlády alibisticky zdrželi hlasování místo, aby byli proti. Zatímco například vlády zástupci Slovenska, Maďarska a Polska vždy aktivně hlasovali proti. Bohužel, od doby schválení tzv. Lisabonské smlouvy spadá migrační a azylová politika mezi oblasti, o kterých se v orgánech Evropské unie rozhoduje většinovým hlasováním a nikoliv na principu jednomyslnosti, tedy právu veta. A tady přesně vidíte ten moment. Hnutí SPD je proti zrušení práva veta členských států v Evropské unii
Naopak prezident Pavel, podpořený vládní pětikoalicí a poslanci za vládní pětikoalici, ať jsou to Piráti anebo TOP 09, tak prosazují zrušení práv veta, aby nám tady mohli z Bruselu diktovat takovýhle zvěrstva. A hnutí SPD Migrační pakt Evropské unie, který zavádí kvóty na imigranty, či doslova výpalné, tedy pokutu 500 000 korun za každého nepřijatého migranta, my to jednoznačně odmítáme a nebudeme ho respektovat. A pak, když bude SPD po příští volbách ve vládě a chtěli bychom, abychom byli ve vládě, nebudeme tento migrační pakt respektovat, nebudeme přijímat žádné africké a islámské migranty, ani nebudeme platit nějaké pokuty, stejně jako se vyjádřila polská, maďarská a slovenská vláda, které také řekly po tom hlasování, že nebudou migrační pakt EU respektovat. Zatímco Fialova vláda ostudně mlčí. Ostudně servilně mlčí, protože to podporují. Mlčení je souhlas. Tady bych rád zdůraznil letošní vyjádření eurokomisařky pro vnitřní záležitosti, tedy ta, která má na starosti migraci, Ylvy Johansson, která přímo veřejně řekla, že Evropská unie chce přijímat každý rok 1 000 000 migrantů navíc. To je Evropská unie, to je migrační pakt EU a to je ten výsledek. Člen bezpečnostního výboru poslanec Radek Koten. Já jsem se včera zúčastnil jednání se zástupci ministerstva vnitra, přímo na ministerstvu vnitra, co se týká právě tohoto přijatého migračního paktu. Musím tedy říci, že v tom migračním paktu tam jsou některé věci, které bych tady velice rád zmínil. Vypíchnu tedy, že Evropská unie by měla migrantům zajistit tedy sociální a zdravotní zabezpečení, dále bydlení, jídlo, ošacení a právní podporu. Dá se předpokládat, že tedy to je taková pobídka pro ty migranty, přijďte k nám, v podstatě všechno budete mít zajištěno. Nicméně, co se týká té vnější ochrany hranice Schengenu, tedy ty pobřežní vody těch jednotlivých států, odkud nám ty migranti vlastně putují do Evropy, tak to bohužel zabezpečeno není a nijak zvlášť to neřeší v podstatě ani ten migrační pakt. Takže dá se předpokládat, že ta migrace se bude pouze stupňovat. Co se týká nyní současné migrace přes Slovenskou republiku do České republiky, tak tam musíme konstatovat, že díky nové vládě na Slovensku a naprosté změně politiky, tedy protimigrační, tak ten příliv migrantů přes tu slovenskou hranici se k nám snížil, což je pozitivní zpráva. A dále bych jenom zmínil, že co se týká cizinecké policie v České republice, anebo odboru azylové a migrační politiky, tak tito policisté skutečně dělají, co mohou, proto v rámci svých pravomocí, do kterých jim tedy mnohdy Evropská unie háže takzvaně vidle, tak dělají opravdu maximum proto, aby tedy ta migrace přes Českou republiku se omezila. No a řekl bych navzdory chování a navzdory jednání Fialovy vládní pětikoalice. Děkuji. Další sněmovní agendu představí místopředseda hnutí Radim Fiala. Protože podle Českého statistického úřadu zdržování pokračuje, budeme na dnešní schůzi poslanecké sněmovny navrhovat mimořádný bod. Přestože se Fialova vláda chlubí průměrnou meziroční inflací 2%, 2 procentní body, nadále pokračuje prudký růst cen klíčových komodit zboží a služeb. Dle údajů Českého statistického úřadu za letošní březen meziročně dramaticky vzrostla zejména výše poplatků za dálniční známku, a to o 53%. Dále meziročně vzrostly ceny nájemného v bytech o 7%, ceny vodného a stočného o více než 10% a ceny elektřiny o 13%. Ceny stravovacích služeb meziročně vzrostly o 8% a ceny ubytovacích služeb o 9%. Což všechno samozřejmě poškozuje a ohrožuje jak spotřebitele, tak i živnostníky. Tato situace negativním způsobem ovlivňuje kupní sílu českých domácností a tím pádem i celkovou spotřebitelskou poptávku. V důsledku toho nelze v blízkém časovém horizontu stále očekávat výraznější ekonomický nebo hospodářský růst. Je nejvyšší čas ukončit škodlivé působení této vlády a vyměnit ji za kompetentní vládu odborníků, která opět nastartuje hospodářský růst, sníží daňové zatížení živnostníků a nekompromisně zajistí snížení cen
základních životních potřeb typu potravin, energií a hlavně nákladů na bydlení. Děkuji. Pan předseda připomene stanovisko hnutí k příspěvku na péči. Tak, ještě jsme neměli příležitost na tiskové konferenci okomentovat to, co se stalo v pátek minulý týden tady v Poslanecké sněmovně, kdy asociální Fialova vládní pětikoalice hodila přes palubu zdravotně postižené občany v prvním stupni závislosti. Já k tomu dodám, že hnutí SPD bude nadále navrhovat zákony na zlepšení situace zdravotně postižených. V rámci projednávání změny zákona o sociálních službách poslanci vládní koalice minulý týden ve sněmovně v pátek odmítli zvýšit příspěvek na péči zdravotně postiženým občanům závislým na péči jiných osob v prvním stupni závislosti. Tento příspěvek se přitom nezvyšoval již téměř 9 let a činí u dospělých občanů pouhých 880 Kč měsíčně, přičemž inflace i ceny sociálních služeb za tu dobu vzrostly téměř o 40%. A přitom ještě v roce 2011, než jej tehdejší Nečasová vláda významně snížila, byl tento příspěvek na úrovni 2000 Kč měsíčně. Vládní poslanci zamítli všech 5 návrhů SPD na navýšení příspěvku na péči zdravotně postiženým lidem. My jsme navrhovali, aby se v prvním stupni závislosti zvýšil příspěvek na péči na 2640 Kč měsíčně. Dále jsme měli pozměňovací návrh, aby alespoň se pak navýšil, poté co nám to zamítli, na 1080 Kč měsíčně. Vláda to nechala na 880 Kč měsíčně. Za to si prostě lidi nemůžou koupit žádné sociální služby. A tady bych rád připomněl, že ti lidé v tom prvním stupni závislosti na péči jiných osob už nemůžou vykonat 3 až 4 základní životní potřeby, mezi které patří prostě převléct se, uložit se, vykoupat se a tak dále a tak další věci. Takže to je opravdu neskutečně asociální a řekl bych až hnusný přístup Fialovy vlády vůči našim zdravotně postiženým občanům, kteří si nemůžou sami pomoci. V tom druhém stupni prošlo tady vládní koalici, my jsme to samozřejmě podpořili, aby se navýšil ten příspěvek pro druhý stupeň alespoň o 500 Kč, ale on v současné době do toho pátku činil, respektive činí 4 400 Kč, vláda ho navýšila na 4900, my jsme navrhovali 6600, protože opět platí, že kdo je ve druhém stupni závislosti, tak ještě další a další základní životní činnosti nemůže sám vykonávat a potřebuje nutně někoho, kdo mu s tím prostě pomůže. Takže tohle to je opravdu neuvěřitelné chování Fialovy vlády. Připomenu, že ve sněmovně již přes 2 roky podá náš návrh zákona na zvýšení příspěvku na péči, jak pro občany v prvním stupni závislosti, ale vládní koalice dlouhodobě blokuje jeho projednávání. Proto budeme znovu na dnešní nejbližší schůzi sněmovny navrhovat předřazení tohoto našeho návrhu na program schůze, tak jako už to tady děláme 2 roky. A ten důvod je jednoduchý, protože hnutí SPD důsledně hájí práva našich zdravotně postižených občanů, takže dnes to navrhneme jako změnu programu schůze, zase to předřadit, protože není možný prostě, aby občané v první stupni závislosti na péčených osob prostě nedostali vůbec nic navíc. Děkuji. Pan předseda se vyjádří i k výsledku soudu z minulého týdne. Tak, teďka bych okomentoval ještě další událost z minulého týdne, kterou jsme neměli také příležitost ještě okomentovat na tiskové konferenci, ale tomu došlo v druhé polovině pracovního týdne. Soud vyhověl žalobě hnutí SPD proti ministerstvu vnitra a rozhodl, že SPD není extremistické a xenofobní a že se ministerstvo vnitra musí veřejně za tato nepravdivá nařčení omluvit. Jinými slovy, a přímo konstatuji, jak to tam bylo. Podle soudu nejsme ani extremisté, ani xenofobové, ani populisté, ani nešíříme nenávist. Obvodní soud pro Prahu 7 minulý týden v plném rozsahu vyhověl žalobě hnutí SPD proti ministerstvu vnitra za to, že nás ministerstvo pod politickým vedením politické konkurence zahrnulo do zprávy ministerstva o extremismu a předsudečné nenávisti za druhé pololetí roku 2020. Samozřejmě těch žalob máme podány i další, takže to pak přesahuje i na další období, které se týkají i této vlády. A ministerstvo vnitra totiž nepravdivě označilo SPD za xenofobně zaměřenou populistickou skupinu a nepravdivě nám přisoudilo dominantní úlohu při projevování předsudečné nenávisti. Podle soudu ministerstvo vnitra nedokázalo nějak obhájit, proč hnutí SPD do tohoto dokumentu zařadilo a bude se muset našemu hnutí veřejně omluvit. Na základě důkazů provedených soudem, a těch důkazů tam bylo 360, které předložilo ministerstvo vnitra, vedené Vítem Rakušanem, tak všech těch 360 důkazů bylo smeteno ze stolu a bylo prokázáno v plném rozsahu, zdůrazňuju,
plném rozsahu, a to je oficiální stanovisko, že hnutí SPD je demokratickým subjektem. Je tutíž nepochybné, že ministerstvo vnitra tímto svým neoprávněným postupem zcela účelově zasáhlo do svobodné soutěže politických stran a naše hnutí tímto způsobem zásadním způsobem poškodilo. Stejně tak to papouškovali pro vládní média, přestože jsme říkali, že je to jinak, aby SPD účelově poškodili a zvýhodnili Fialovu vládní pětikoalici. Ministerstvo vnitra nedokázalo před soudem přesvědčivě doložit, proč SPD do výroční zprávy o extremismu a předsudečné nenávisti zahrnulo. Jinými slovy, ještě jednou zopakuju, podle soudu nejsme ani extremisté, ani xenofobové, ani populisté, ani nešíříme nenávist. Ale jsme jediné hnutí zastoupené ve sněmovně s jasným vlasteneckým a konzervativním programem. Takže to, co jsme od začátku říkali, že ministerstvo vnitra pod politickým vedením politické konkurence zneužívá ministerstvo vnitra k politickému boji, tak to se plně potvrdilo a je to velmi špatná, smutná vizitka fungování státu pod vedením konkurenčních politických stran. Děkuji. Stanovisko ke změnám ve financování škol zmíní poslanec Zdeněk Kettner. Dobrý den, dámy a pánové. Tak pětikoaliční ministr školství Beck z Hnutí STAN neustále tlačí na omezení financování regionálního školství, což se projeví mimochodem snížením dělení na skupin, což je nepřijatelné v rámci výuky jazyků. Dojde k navýšení počtu žáků ve třídách, což se negativně projeví při výuce stěžejních předmětů, jako je čeština nebo matematika. Výsledkem tak bude zhoršení kvality výuky na základních školách, které jsou skutečnou páteří našeho vzdělávacího systému. Navíc pan ministr naprosto ignoruje usnesení školského výboru jako expertního odborného orgánu, který schválil usnesení, že omezování financí pro základní a mateřské školky je nepřijatelné. Přesto všechno pan ministr na vládu přednesl svůj původní návrh, který nijak toto usnesení nereflektoval a vláda mu toto schválila. Druhým takovým aktuálním problémem jsou změny ve výuce dějepisu. Ministerstvo předložilo Národní pedagogický institut k veřejnému připomínkování rámcové vzdělávací programy v oblasti dějepisu, kde se mluví o postavě genderu, o postavení LGBTQ+ komunity v historických souvislostech, což ale je absolutní nesmysl, protože LGBTQ+ komunita je naprosto moderní ideologický konstrukt, který nemá vůbec žádné historické opodstatnění. Já už jsem toto téma otevřel na minulé tiskové konferenci. Pana ministra jsem ústně interpeloval. Při této ústní interpelaci pan ministr toto popřel a přesto nyní v poslední televizní debatě naopak tuto myšlenku veřejně podpořil. Další myšlenka, že nejsou v dějepisu důležitá fakta o našich historických osobnostech, ale je důležité diskutovat o momentální historické sociální situaci, morálních postojích jednotlivých aktérů. Já jsem na základní škole učil 25 let. Na základní škole máte různé složení těch žáků s různými schopnostmi, s různými dovednostmi. Tato myšlenka je utopistická. Učí se tak na výběrových středních školách, například na víceletých gymnáziích, tam je to v pořádku. Ale na základní škole je to naprosto mimo chápání většiny těch dětí. A tím pádem ani ty komunikační dovednosti nebudou mít žádný úspěch. A co SPD požaduje? No my požadujeme, aby stát vycházel z doporučení odborníků, aby přestal v likvidaci regionálního školství, toto regionální školství naopak podpořil a aby respektoval dějepis jako faktografický a odborný předmět a nepřetransformoval ho v nějaké ideologické školení. Děkuji a na závěr se vyjádří zastupitel na pražském magistrátu za SPD Josef Nerušil k situaci v Českém rozhlase. Za zastupitelský klub hnutí SPD na pražském magistrátu jsme podali k rukám Rady Českého rozhlasu stížnost, protože naši zástupci nebyli za celý rok a půl, co byli zvoleni do pražského zastupitelstva, ani jednou pozváni do vysílání Českého rozhlasu, aby se vyjádřili ke své práci anebo k programu hnutí SPD pro Prahu. Tento případ jenom ilustruje dlouhodobý skandální přístup nejenom vůči hnutí SPD, ale zejména vůči více než 500 000 voličů hnutí SPD, kteří jsou ale zároveň koncesionářskými poplatníky a jsou ze zákona nuceni hradit koncesionářské poplatky.
Odpověď Rady Českého rozhlasu, kterou jsme v tomto duchu obdrželi, považujeme rovněž za skandální, protože sice připouští, že je hnutí SPD ve vysílání Českého rozhlasu diskriminováno, ale zároveň uvádí, že se vlastně nic zásadního neděje a že situace bude do budoucna monitorována. Takováto odpověď nás samozřejmě neuspokojuje a do budoucna považujeme za nutné nejenom zrušení koncesionářských poplatků, podřízení hospodaření veřejnoprávních médií Nejvyššímu kontrolnímu úřadu, ale zároveň i posílení kontrolních mechanismů tak, aby byl ze strany veřejnoprávních médií dodržován zákon, principy objektivity, neutrality a nestrannosti. Tak já bych tomu jenom dodal, že například Piráti Zdeněk Hřib za pražský magistrát byl v Českém rozhlasu za to období 30krát, STAN radní Hlaváček byl 21krát, pan Čižinský prá sobě 16krát a tak dále a vystoupení SPD 0 za pražský magistrát. Takže to je jasné politické zneužívání koncesionářských poplatků Českého rozhlasu a znovu říkám, potvrzuje se návrh SPD zrušit koncesionářské poplatky. Zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko mám.
prosím, zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem. Křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko mám.